Slyšeli jste pojmy jako technologický milionář, online milionář, kryptomilionář? Faktem je, že v posledních letech drtivá většina lidí, kterým se podařilo nějakým zásadním způsobem uspět, tak ten úspěch byl propojený s technologiemi. S tím, že byli ve správný čas na správném místě a svezli se s nějakou technologickou vlnou. Tohleto, pokud nechcete krást, obchodovat se státem a tak dále, tak propojení vašeho oboru a toho, co děláte, nebo vašich investic s technologiemi, je pravděpodobně nejlepší způsob, jak uspět. Být někde včas a být připravený v momentě, kdy technologii začne využívat masa. Tohle to platilo na počátcích internetu. Pokud jste na počátcích internetu založil nějaký projekt, ať už to byl vyhledávač, nebo to byl e-shop, měli jste velkou šanci, že vybudujete něco fakt úspěšného. To platilo při příchodu sociálních sítí, smartphonů a možnosti tvořit obsah. Pokud jste tam byli od začátku a vytrvali jste dodnes, tak jste pravděpodobně velmi úspěšný influencer. A platí to samozřejmě i teď. Právě teď se formujou technologie webu 3, někdy nazývaného taky metaverzu, a tyhle ty technologie doslova změní budoucnost. V následujícím desetiletí. Internet bude vypadat úplně jinak. Digitální svět bude zase o něco skutečnější, bude zase víc součástí našich životů. A budou z toho obrovsky těžit ti, kteří tomu rozumí. Právě teď probíhá ekonomická krize. To znamená, ty věci šly dolů a posloužilo to jako takový stroj času. Věci, o kterých jsme si ještě pár měsíců zpátky mohli myslet, že už nejde naskočit, že už je pozdě, že už je nestihnete, že už nemáte čas to prozkoumat a být tam včas. Tak díky ekonomické krizi, která funguje trošku jako stroj času a umožní nám vrátit se trošku v tom čase zpátky, zabrzdí některé ty věci trošku, je teď i pro nováčky možnost naskočit včas. Začít se o tom vzdělávat, něco si o webu 3 a metaverzu zjistit, aby, až přijde jeho další velká vlna růstu, abyste byli ti připraveni, abyste byli ti, kteří jsou ve správný čas na správném místě. Právě proto jsem vytvořil speciální webinář, mimořádné vysílání, který jsem nazval Zpátky do budoucnosti a na který bych vás chtěl pozvat. Adresa je krizejakopříležitost.cz. Přihlašte se tam, je to zdarma a společně si projdeme právě ty možnosti, které nám Web3 nebo Metaverse přináší. A proč je to pravděpodobně největší příležitost v téhle krizi, z který budou stoprocentně do budoucna vznikat další a další technologičtí milionáři. Takže moc se na vás těším na webináři, uvidíme se tam a ahoj, naviděnou.